se Maky a vítám z dneska, už jsem 4, zase tady máme simínky po streamu, to natáčím 2 dny potom, dneska je neděle, myslím, že. Ale minule jsme skončili, takže nám Venda znetvořil naše dítě, takže fakt vypadá dost nechutně. Ale nebojte, hodně z vás mi psalo, že to mám přeměnit. Přeměníme to, až bude dospělej nebo teenager, jedno z toho uvidíme, protože já chci vidět, jak bude růst hezky do té hnusné podoby, jo. Řekněme si to na rovinu, fakt je to hnusný dítě. No, jinak dneska bych chtěla udělat to, že bychom si trošku přestavěli tenhle ten barák, aby jsme tady měli místnost i pro tohle tu zrůdičku. Šmoulinka. Takže potřebujeme udělat někde místnost. Zatím mě nenapadá jakoby kde, ale přemýšlím o tom, že bychom si udělali ještě jedno patro. Což si myslím, že nezní špatně, takže bychom měli tady další schody nahoru. Trošku mě mrzí, že tady nejsou schody jakoby kulatý, že bychom nemuseli zaplácávat tolik místa, ale tak nevadí. Co tohle ten tenefor na záchodě? No nevadí. Jinak přes stream tak nám vyrostla naše škytka, takže už je stará, všechny psy máme stále zasraný s promenutím, protože jsme je máme prasata, že jo? No, takže tak, necháme uběhnout den a teda noc necháme uběhnout a pak je všechny umyjem. Vidíte, tohle je špinatá, tohle ten je špinavý, no, hrozný. A pak se vrhneme na nový pokoj nahoře. Aha, tak ona se už probudila. No nevadí, tak půjdem na záchod a vykoupat se. A vykoupeme rovnou pak psy. Ne. Jinak normálka s touhletou budeme chodit do práce. S tou druhou taky. To bylo asi jakože vše. Jo, ona už na záchodě byla, tak budeme dělat snídaní. Necháme to trošku... aha, my tady nemáme pro více lidí. No nevadí, tak uděláme klasika... Velký jídlo, necháme to urychlený. Trochu, tato rovnou bude mít pak škrábalku, takže vykoupat škrábalku, protože prase hrozný. A my máme, jaro nám začíná, tak to je super, už jsme v polovině, takže nám tady hezky obrostou konečně stromy, takže konečně nám něco poroste. A myslím, že jasně potřebujeme zaplatit účty, takže budeme, necháme zaplatit účty. Tahle ta vaří, co? Tahle ten... Jo, ten si jde hrát se psem. OK. Hraj si se psem. Tak jo, všechny necháme dělat svoji práci a my se vrhneme na další pokoj nahoře. Tohle už nepotřebujeme, tohle taky ne, tohle taky ne. Nebo neudělám jenom provizor... Já bych udělala provizorní pokoj tady nahoře, takže zlikvidujem naší střechu. A uděláme tady rychlovku, postavíme sem zeď nějakou čtveratou a uděláme tady samozřejmě zase balkón. A přemýšlím, že to uděláme na tom stejným. Asi jo. Necháme to takhle, je to už nechci. Necháme to takhle, klasika to obšlehneme. Chci stavět. Tady super, necháme to jako, co máme celou dobu, celý barák udělaný, tak uděláme, akorát prostě uděláme hořejšek takhle přesně. Stejný, vezmeme si nějakou podlahu ze spoda, super, máme, vezmeme si schody ze spoda, super, jdem nahoru. A kam je dáme? Tady si to snížíme, trošku popojedu. A že bychom je dali z tohohle úhlu? Asi jo. Asi jo, a si myslím, že je super místo, takže tady máme jenom, že projdem a jdem. A nebo bychom mohli tuhle místnost trošku pošoupnout o tu jeden. Super, vypadá to skvěle, vypadá to úplně stejně, jako tady aspoň. Nebo, chápete mě tady prostě, jakože tady to máme rozdvojený o dva, tak tady to dáme ještě o ten jeden, ať to máme symetrické. Tím pádem tam... Aha. Ona už tam je. No nic, narovnáme, samozřejmě tam dáme třeba tuhletu, super. Dáme tam stejnou červenou nahoru. Super, je všude, budu doufat, že jo. Tak není. Jo, my tam vlastně máme, ona je omezená. Ne, to jsem nechtěla. Zpět, super.
Dáme tam rychlovka. Nějaký okna. Tady okno, tady okno. Tady bude okno, tady bude okno. Vlastně se s tím nebudeme sratí. Super, dáme tam i nějaký teda ty dveře stejný. Super, a dáme tam už jenom postel, že je to pro syna. Takže zatím máme jenom jedno dítě, takže uděláme rychlovka, nějaký pokojíček. Do modra. Bude takové jako zatím prázdný, abych to dělala zatím prázdný, protože nemáme moc dětí, je to batole a budem to furt víte, co myslím. Prostě budem to furt měnit, takže třeba dáme záchod sem. Ještě něco sem dáme. Nějaký hračky bychom sem mohli dát. Třeba tohle k truhlu sem dáme. Bude mít fakt jakože pokoj prostorný, že to je prostě jenom zatím pro něj, pro nikoho jinýho. Super, rychlovka, jo, ještě světla, no, ty tam pak dodám. Rychlovka, teďka to sice moc nevidíte asi, ale to vůbec nevadí. Můj syn, teda ten je jasný. Co tato? O tebe se nikdo nestará, viď? Škrábat oblíbené místo. Péče mazlíčka, jít si zaběhat, jdem si zaběhat a ty běž koupat zvířata hezky. Jinak, teď asi máme vše, si myslím, že taková ta rychlovka, už jenom se budeme starat o naší kariéristku. Mít to fanoušku chybí, jeden fanoušek a to budu já, nedělám si srandu. A klesat profil na tom, super, už máme krásných 124. Dosáhnout třetí úrovni komedie. Máme tady někde zrcadlo? Jo, já jsem ho dala nahoru, co? Jo, tady. Řešení, zkoušet převést upravit se, proč vy... Řešení, to asi ne. Učit mluvit. Ty by se možná mohla jí najíst, ale to vůbec nevadí. Co tato? Jo, ta si šla se škytkou hezky ven. Stromečku bychom se už mohli hezky zbavit. Už ho nepotřebujeme. A tím pádem máme splněno, takže asi končím díl. Ne, dělám si srandu. Nejdeme hrát dál. Myslím si, že jak jsme měli teďka stream, tak byl strašně fajn, takový pohodovej. Prostě pohodovej, klasika. Bylo to příjemný. Povídali jsme si a psali jste hodně do chatu, že byste chtěli někdy video se ségrou. Říkala jsem mi to hned v sobotu, jakoby hned druhý den a moc jí to líbilo, takže v létě si myslím, že bychom něco zkusili. Ale vidím úplně, jak mě strapní. Ne, bude to zábava, si myslím. Co ta leta? Jo, ta učí svého syna. Jít z domova. Sakra, oni obě dvě pracujou, co? Já budu muset asi najmout službu. Dobře. A gratuluju k novému přírůstku, k takový zrudě bych teda negratulovala. Hrozný. Je super. Jasně, takže taťka, alias mamka, už jde hezky do práce, ta se aspoň trochu ještě na jí lidi. Jo, ona jí učí, sakra, dát vám mosek. No, jinak si teďka už moc nepamatuju, co jsme dělali. Naštvaný má hlad. Jaj, to bych nechtěla. Ne, já myslím, že tady budu mít asi nějaký jídlo možná u nich. Ne, třeba tady. Šup, sníst bobule. Sníst banán, budeš jíst zdravě. Budeš jíst zdravě. Ještě něco může jíst, citron, dáme mu citron. Je taky zdravý. V sále máš hlad. No vidíš, už nemáš. Jseš smutný. Já to nemůžu, chodím do práce. Nebo ona nejde do práce, ale jde. A já jsem Chuva Šebestová. To je jak, jestli si pamatujete Šebestovi, kouzelník sluchátko určitě víte. Příšerku žroutík. Hele, to se k vám hodí, žroutík, obludka. Krása kombinace. Vyrazit společně, poslat samotnou. Ježišmá, kdo ji zase otravuje? Ne, nikam nejdem.
Hrozný, ty lidi jsou strašně otravný. S kamaráčem, s mazličkem, super. No vidíš, aspoň máš psy. Nechat to být, vrátit mu to, nechat to být. Doufám, že mě nevyhodí, já to totiž nečtu. No, máme krásných jednu hodinku a doufám, že se mi holky za chvilku už vrátějí. Starat se lépe o Batula. Jo, on má zase hlad. Ježišmarja. Já myslím, že mám chůvu. Pojď sem, jdem říct chůvě. Nebo běž si pro jídlo. Ono to dítě je celkem chytrý. Aha. Kde je? Jo, ono uší. Už se najedlo. Teďka chce spinkat. Tak utíkej spinkat. Máš nahoře postýlku. Na sluníčku. Na okne přímo, u okna. Ale myslím si, že to je strašně krásně. Ráno vás probudí sluníčko. Tak jo, už tady máme Lenku. Co musím dělat? Aktualizovat status. Ona už je zase jako prasa. Ježišamaria. Škrábolka už zase. Já fakt nic jiného dělat celý den nebudu. Ježi. Jenom mít psy. To je hrozný. Já nevím proč, ale jak tam mají makarony se sýrem. Já moc, jakoby, makarony ok, ale sírový, jako sírový omáčky nebo takhle vůbec nemám ráda. Zkuste napsat, jestli je máte vy rádi. A je totiž blh, asi takhle. Blinkám. Co, holka se mi sekla? No, už zase. Ne, dobrý, nesekla. Halo, ženo, pokračuj. Prejná si teďka se mi sekla. No, nevadí. Co prcek? Nahoře. No, Rusa musela znova aktualizovat, protože se nám zase tahle ta osoba sekla. Nevím, co s ní je. I na streamu se nám sekla, nevím. Je to divný. No jinak, druhá mamka nám už přišla hezky taky do práce, takže a dítě myslím, že nám spí. Je, on už zestárl. Spí, nebo jedno je vzoru, tak jdem učit na záchod, protože chce na záchod. Ne, nechci se stavit. Teda nechci, aby se stavila. Nebreč. Jak víte, určitě z nějaký, jako z minulý série, tak nesnáším Batula, ta jako v té hře, protože jsou strašně náročný a prostě... Chápete mě. Takže já si myslím, že dneska to ještě vydržím a nechám ho vyrůst. Aha, furt smrdí. Tak ho jdem vykoupat. Už ne? Už nesmrdí? Nebo smrdí? A už nesmrdí, tak super. Ona je sice taky unavený, ale to vůbec nevadí. Protože ho poneseme dolů a necháme ho vyrůst. Jo, teďka jsem si vzpomněla, že nahoře bych mohla udělat pak tu střechu. Nevadí. Dosažení druhý úrovně. Super, jdem ho nechat vyrůst. Přidat narozeninové svíčky. To udělá tato. Přidat narozeninové svíčky. Ne. Přidej ty narozeninové svíčky. Super. Vzít si. Ne. Pomoc foknout. Šimonovi. Mazliček, ta má hlad. Vždyť tady máš všude jídlo. Škyťulka. Škyťulko, teďka to nechci vidět. A dáme to, že to bude kreativní a bude tvořivý. Tak to je hnus. Hnus. Nic si kousek, my musíme předělat nahoře ten pokoj. Opět. Ale to bude rychlovka, tam vyměníme jenom postel. Tohle dáme pryč. A zrcadlo mu dáme. Protože ho chci předělat. Nebo... Chci ho vidět. Pak. A pak půjdu spát. Jo, rovnou asi pak, asi za kamerou, tak si tady i postavím koupelnu. Ať tady máme rovnou i koupelnu, takže... Ale to se vás tady nebudu zdržovat. No, zatím tak špatně nevypadá upřímně, no. Ježiš, ona už je zase jako prase. No lidi, co se budeme povídat teďka, jak na to koukám, jako nevypadá to už tak hrozně jako to Batule, jo. Je. Nevypadá to tak hrozně. Mohlo to být horší a já si myslím, že tady ukončíme to, protože... Jo, ukončíme to určitě. No nic, mějte se krásně, určitě mi napište tipy, co můžeme dělat v příštím díle.
abych věděla, co tady mám dělat a netáhla to z fusekle. Takže se mějte krásně a ahoj!